Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska si uděláme takové méně tradiční video, trošku něco jiného, než na co jste tady zvyklí. My si otevřeme booster box z nového TCGčka Disney Lorcana. Já jsem tuhle tu krabici získal díky Jirkovi Kůdelovi, mockrát mu za to děkuju, který mi vlastně dal kontakt na jeden shop v Německu. Prosím vás, neptejte se mě, co to bylo za e-shop nebo co to bylo za obchod, protože mám pocit, že tenhle ten obchod ani nemá online objednávky a všechno se to vyřizovalo přes e-mail, takže je mi jasný, že kdybych tady zveřejnil ten jejich e-mail, tak budou zahlcení dotazama z České republiky, jestli to je možné ještě objednat a tak dále, takže spíše to jenom o tom, zkuste si najít, vytipovat pár nějakých e-shopů v Německu, jestli takovouhle krabici chcete, zkuste jim napsat, třeba vám to taky pošlou, anebo počkejte na toho 1. září a uvidíme, jak to vlastně s tou dostupností bude. Každopádně, v téhle té krabici by mělo být 24 boosterů a každý booster by měl obsahovat 6 komonek, to znamená takový ty nejzákladnější raritu, 3 uncommony a 2 karty, které budou rare, super rare a nebo legendary, mám takový pocit. A jedna foilová karta by tam měla být vždycky na konci. Plus navíc samozřejmě budeme hledat enchanted karty, to znamená takové ty full artové, protože ty jsou samozřejmě nejvíc raritní, ale uvidíme, jestli vůbec tam nějaká bude, protože tady s těma balíkama, tady s těma krabicema, k ním se pojí trošku jedna taková jako divná, nemožná férová věc úplně, kdy na internetu se začalo šířit to, že vlastně některé e-shopy nebo některé obchody převažují ty jednotlivé boostry, protože údajně by ten booster, který má v sobě tu enchanted kartu, tak by měl být o něco málo těžší a pokud máte nějakou váhu, která rozpozná i ty mikrogramové nebo ještě nějaká ta menší, zkrátka nějakou tu menší váhu, když to rozpozná, tak je šance, že ty balíky mohly vyměnit, nebo ty boostry. A to proto, že já to tady někde zkusím najít. Ono je to právě to bez té folie. A tady ten roh, já jsem to tady měl zalepený takovou, já nevím, jestli to dobře uvidíte, to je taková věc jakoby na to zalepení, ale jako v podstatě se do toho boostru dá relativně jednoduše dostat, teoreticky něco převážit a vyměnit případně za nějaké ty lehčí boostry. Ale věřme v nějakou lidskou poctivost a doufejme, že tady s tím balíkem nebo tady s tou krabicí se vůbec nic nestalo. Ale uvidíme. Buď tam nějaká enchanted karta bude nebo nebude. Já jsem hlavně hrozně rád, že se to ke mně vlastně vůbec dostalo. A musím se přiznat, že jsem lehce nervózní. Jsem zvědavý, co tady najdeme. Takže já asi už to nebudu dlouho okecávat a asi rovnou začnu. Já tu krabici dám asi úplně na stranu. Bože, tohle to už jsem nedělal hodně dlouho. Takže když tak omluvte moji neúplnou jako zručnost. Tak. Wow, ty karty vypadají fakt hezky. Vypadá to mnohem líp samozřejmě než na tom internetu a tak dále. Takže je tady Smí, je tady Elsa, abych to měl držet nějak, abyste neviděli, že jo, co je úplně vzadu. Mickey Mouse, výborně. Mufasa, Pongo. Co je tohle za pohádku? Vůbec nevím. Cerberus. Tady máme potom, tohle to by měly být ty, já to schválně jenom spočítám, tohle to by měly být ty komunky. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, jasně. Tady nám budou začínat teďka ty uncommony, takže to tady máme Tamatao, jasně Gramatala. A tady by měly být teda další dvě karty, které už jsou, možná už teda uncommon a výš je ta rarita. Máme tady Let It Go, výborně, takže tohleto, tady ta značka, tohleto je klasický rérko. Zeus, další klasický rérko. A foilovej uncommon tady, Shield of Virtue, výborně. Jinak v každém balíku je ještě nějaká takováhle skládačka, kde vy si můžete poskládat Mickey Mouse. Takže tohleto já si dám, tady budu nějak trošku rozdělovat. Jdem na další balíček, tohleto bude asi docela dlouhý video, ale uvidíme. Zatím mi můžete klidně napsat do komentů, jestli Lorcanu plánujete pořídit, nebo jestli vůbec, jestli vás tato hra netankuje, nebo jestli to chcete třeba jenom kvůli sběratelství. Takže tady máme Pumbu, Maleficent, Peter Pan, Philostetes, Minnie Mouse, jasně, tady máme zrcadlo nestvůry, nebo jak se to jmenuje, zvíře,
Ransack, to už je uncommon, Donald Duck, taky uncommon, Elsa, sice ne ta, kterou bychom chtěli, ale taky dobrý, Be Prepared, silná to karta, a rarita zase Rare, a ta je nějaký mušketýrský talár, a poslední máme foilovýho Simbu, a je to common. Já jsem to tady možná poplet, tady ten byl, jo, jasně, to Shields of Virtue, to byl uncommon a Simba je common. Jinak tady máme tu skládačku, takže už tady máme dvě části, takže takhle nějak to potom bude vypadat. Já to tady schválně nechám, doufám, že to úplně nerozbourám a zkusíme si ho tady složit, Mikyho. Tak, balíček číslo 3. Tak, co tady máme? Control Your Temper, Maleficent další, Tinkerbell, Magic Golden Flower, Goofy, Simba, tentokrát klasický, ne ve foilu, Flynn, taky dobrý do Lemon Lime Agro, Triton, jasně, Goofy, to je mimochodem karta, která teďka mohla být, nebo mohli jste ji získat na Gamescomu v Německu, tady měla vlastně takový trošku jiný znak a taky relativně raritní karta. Tady máme Mulant a tady ten znak to už znamená super rare, mám pocit, takže tohle je zatím nejlepší rarita, kterou jsme zatím našli, a máme tady legendárku Gantu a foilovka je Uncommon Sven. Já nevím, jestli to vidíte, já doufám, že jo, prostě je to klasický foil, který se hezky leskne. Tuhle část Mikyho už máme, takže to můžeme dát na stranu, tam takhle. Tak, balí číslo 4 nebo 5 už, vlastně ani nevím. Jsem zvědavý, jestli tady nějakou tu enchanted kartu najdem, nebo třeba nějakou zajímavou legendárku. Samozřejmě ty ceny těch karet teďka, když se podíváte na nějaké srovnávače, tak jsou jako relativně šílený, některé ty částky. Ale třeba karty jako Rapunzel, ty si myslím, že si svoji hodnotu můžou udržet, takže to doufám, že bude aspoň karta, kterou bychom mohli najít. Tady máme Flynna, Mickey Mouse, jasně, takže tady tohle je klasický rareko, Lantern, Genie, super rare, a poslední, foilovka, rareová Jasmína, hezky. Takže takhle vypadá Jasmína, a tady máme další část, a to ještě takhle trošičku šoupnu. Tak, já vlastně úplně jsem nekoukal úplně na všechny ty karty, na ty ceny, protože ani nevím, jestli to má smysl teďka úplně sledovat na začátku, protože samozřejmě pokud bude všechno v pořádku a těch booster boxů, boosterů a všeho prostě, co se týče Lorcany, bude nějaké standardní množství, tak samozřejmě ty karty nebudou tak přestřelený, jako jsou teďka, pokud se nejedná právě o nějaký to z toho Gamescomu nebo kde to bylo? To nebyl Gen Con minulý rok, kde se rozdávaly takové ty hodně vzácné karty. Jasně, máme tady Svena, máme tady Lady Tremaine asi, a poslední karta je tady Super Rare, ne, není to Super Rare, tady máme rare Item, takže tady jsme měli Mickeyho ještě klasiku, ne foilovýho, ale super rare, takže to je fajn. Takže takhle, a poslední část Mickeyho se nám ještě nedaří najít. Takže vlastně úplně nevím, jestli má smysl teďka sledovat ty ceny, jestli se to potom nějak ustálí. Samozřejmě těžko říct, jak to bude za pár let, jestli Lorcana bude úspěšná nebo nebude úspěšná, kolik těch karet natisknutých je, takže to všechno záleží, uvidíme prostě do budoucna. Já mám v plánu si to spíš hrát, než že bych jakoby nutně prahnul potom mít celou sbírku, ale samozřejmě bylo by fajn mít ty karty potřebné na to hraní, na nějaké ty balíky. Takže tady Uncommon, další Uncommon a máme tady Rare Scara, Rare Jafara, a poslední karta je tady Common Prince Eric. A zase poslední část, která není, tuhle tu nepotřebujeme.
Tak, další balíček. Já než se do toho vždycky nějak dostanu, já tohle to upřímně dělám vlastně prvně na video, vždycky jsem si to rozbaloval jenom sám pro sebe, takže tuhle tu kartu už jsme měli, Elzu mám pocit, že už jsme taky měli, Genie, taky vlastně možná už tam byl, Aurora, Tips je tady, Kapitán Hook, nepříjemná karta, z začátku, když hrajete proti Steelu, pak je tady Beast, Captain, pak máme tady nějakou akční kartu, Uncommon, a Rare je tady Hans, Jasmína, tu už máme po druhý, tak super. A Elza foilová. Sice to není úplně ta Elza, kterou bychom chtěli vidět úplně vzadu toho balíčku, ale to asi vůbec se vůbec nevadí. Třeba na to ještě dojde. Jinak takhle vypadá složený ten Mickey Mouse. Tak, mrknem teda na další balík. Ještě jich je tady relativně hodně. Já to vlastně už ani nestíhám počítat, jestli tohle je sedmej, osmej. Netuším. Tak, Simba, velice dobrá karta za 2/3 bodyguard, takže tohle je hodně dobrý, třeba právě do Agra, který jsme si ukazovali nedávno ve videu, Wardrobe, Aladdin, Merlin, Minnie Mouse, Captain Hook znovu, výborně, Starky, Tygříka jsme možná už taky měli, Pascal, a tady je meč pravdy jako rérko, Aurora, další, to je super rare už dokonce, a Seržant Tips jako foil common. Tak, to byl další balíček. Myslím, že máme, jako legendu máme podle mě zatím jenom tu jednu, že jo? Už nevím, co to konkrétně bylo ani. Ale snad tam bude něco dalšího. Tak, Timon, Facilier, Megara, Mickey Mouse, Petr Pan další, Krištof, Mad Hatter, nevím, co to je, nějaký Tui, nějaký šéfík, a Prince Philip, potom tady máme Captain Hook jako rare, Aladdin, výborně, Aladdin jako super rare, a poslední je Common Merlin, ale foilovej, takže hezky. Tak, toho Mickeyho možná, já ho tady nechám. Tak, dáme si další booster. Jinak další edice, mám pocit, že by měla vycházet někdy ke konci prosince, to znamená, bude to takový to standardní, kdy to bude jednou za 3 měsíce vycházet nějaký asi větší set, takže taková ta klasika, nebo v podstatě ta klasika. Další Simba, další Jafar, další Aladdin, to jsou karty, které už jsme měli. Jasmína, tuhletu Elzu, nevím, jestli jsme měli už. Aladdin, taky nepříjemnej do Steel Agra. Smash, Dragonfire už po druhý, super. Sven je tady. Lilo jako rare, tohle je skvělý jednodrop, možná jeden z nejlepších v tomhle setu, hlavně kvůli tomu, že dává prostě dva ty lory, takže do Agra úplně ideální. Jago a poslední, tady máme nějaký uncommon, nemůžu zvyknout, že to bílý je něco víc než to šedý, takže tady One Jump Ahead. Tak, další balíček. Tak, Sebastian, toho jsme možná už taky měli. Jetsam, Genie, toho už jsme určitě měli. Develop Your Brain, Scar, Fire the Cannons, Kočička, Bella, jasně, Discard tady, a Rérko tady máme. Mickey Mouse s Bodyguardem, Moanu, co bude tady dál? Flocem, rérko, foilový, takže hezky. Tak, další balíček. Mohu možná tu poslední kartu vždycky úplně zahodit někam, protože to je stejně pro nás nezajímavá, nedůležitá, takže tuhle tu bych mohl
bych mohl klidně zahodit, když tady asi, možná to dělat nebudu, protože tady vidíte, že tahle ta poslední karta, jak má ten černý okraj, tak to znamená, že to nebude enchanted, protože ta nemá ten černý okraj, má vlastně celou tu kresbu po celý té kartě, takže možná, ať máme nějaké překvapení, tak to budu dělat tak jako doteď. Tak, Jasmína, Elzu, už jsme měli tuhle tu Simbu, už máme po třetí, podle mě. Beast je tady, Moana, Olaf a máme tady Rerko, Ariel a poslední je Common Stitch, ale ten je docela pěkný, jo, to je fajn. Takže tohle to dáme na stranu. Tak, další balíček, ještě nebojte, ještě jich tady pár jako mám, možná někde v půlce toho všeho. Možná lehce za půlkou. Uvidíme, jestli nakonec nějakou tu enchanted kartu budeme mít. Ta šance, mám pocit, že najdete jednu enchanted kartu, je 1:4 těm booster boxům, nebo 1:3, teď se nejsem úplně jistý, takže ta šance jako z jednoho boostru není zas až tak úplně velká. Herkules, výborně. Uncommon je tady pánvička. Shield of Virtue, to už máme. Tady máme ten Uršulin, co tomu říká, Uršulin Kotel a otrávené jablíčko jako rare a potom tady máme Robina Hooda jako super rare, nějakou tu legendárku by to chtělo a tady máme další common, Archimedes, tak. Další balíček. Tak, Stitch po druhý mám pocit, což je fajn, ten bude skvělej do spousty balíků. Sudden Chill, Donald Duck, Woofy, tady ty karty podle mě jsme vůbec neměli ještě. Break, Jasper, Auroru, tu už jsme měli několikrát, zase Woofy. Flotsam jako rérko, takže máme ho i v nerér verzi, a myslím, že teda v nefoilový verzi, a myslím, že už po druhý možná dokonce. A potom tady máme super rare Tamatoa a zase máme tady common foilovej Genie. Tak. Další boostřík. Takže Healing Glow, ten už jsme taky měli, Skříň jsme taky měli, Vévodu z Kradákova podle mě poprvý, Maleficent tuhle tu možná taky poprvý, Aladina jsme měli, Herkula už taky, Mother Knows Best jsme měli, to je karta, kterou mám fakt rád. Mám moc pěkný art za mě, což je mimochodem jako možná trošku škoda, že na spoustě těch karet ty vlastně jakoby nevyjadřují žádný úplně emoce nebo nějakou jakoby akci, ty postavičky nebo ty věci, je to takový jako hodně statický, až bych řekl, ale někomu to třeba vyhovuje. Tak, máme tady super rare Hanze a super rare Maxima a common foilovej Gaston. Tak, výborně. Tak, další booster, už se nám to pomalu krátí teda a zatím, jestli si to dobře pamatuju, jestli jsem to dobře viděl všechno, tak zatím jenom jedna legendárka, to není zatím nic úplně extra. Takže máme tady mini, to tady potřeba na stranu, Jetsam, Horác, jasně, Pongo, Simba další, Kronk jako uncommon, Cut to the Chase, taky uncommon, Olaf, další uncommon, Maleficent jako rare, výborně, Queena jako super rare, skvělá karta tohleto se skvělejma statama a se schopností líznout vám kartu, tahle ta karta není moc na questění na ten lore, ale na nějaký kontrolování boardu a nalízání karet je to jako super. A Mr. Smee, toho máme po několikátý a tentokrát už i ve foilu. Tak. Další booster tady. Všich tam je podle mě takových dobrých jenom 6. Tak, Vidlička. Jsem to zase chytnul blbě úplně. Izma, taky meč. Aurora. Tangle.
Tinkerbell, Tamatoa, to už taky máme, tohle žezlo taky máme, Be Our Guest je poprvý karta, kterou potřebuju, Grab Your Sword, silná karta, teoreticky do některých těch gameplayů, je to rérko, Just In Time taky rérko a zase common Tinkerbell, výborně. Tak teoreticky rýsuje se nám tady právě třeba to Lemon Lime Agro, který jsme si ukazovali v tom videu teďka naposled v tom gameplay, tak tam už jsem viděl nějaký karty, že tam mohly být i víckrát, ale bude to chtít ještě samozřejmě přikoupit případně nějaké karty. Tak, Stitch, to už jsme měli, Archimedes taky, Stampede taky, nebo to jsme neměli možná, to nevadí, Gaston, toho pejska taky, hezky, Simba, velký Simba, tygříka už jsme měli, Pascal, tak, Genie jako rérko, výborně, a Mother Gothel, taky super rare, výborně, a poslední je tady Uncommon, Jumba Jokiba, takže další foilík. Začínám trošku ztrácet naději, že by v tomhle tom boostru mohlo být něco úplně extra jako hodnotného, ale ještě tady, jak říkám, 2, 4, 5, podle mě tohle je šestý booster od konce, jestli jsem to tak v rychlosti při pohledu do té krabice rychle spočítal. Tak, Magic Broom, tohle jsme měli. Vůbec nevím, už si nepamatuju, jak se jmenuje tady ten z Ariel, mi klidně můžete napsat. Tak, Aladina už jsme měli, Donald je tady, Rapunzel, Rafiki, to je karta, kterou bych chtěl určitě taky víckrát, ale tím, že je to uncommon, tak nebude tak složitý ho sehnat. Rare Scar, výborně, legendárka John Silver, výborně, škoda, že to není foilový, a máme tady uncommon, pánvičku foilovou, výborně. Tak, raz, dva, tři, čtyři, pět boosterů posledních. Takže uvidíme, jestli nám Mickey, Brave Little Taylor, který je tady na tom obrázku, jestli nám přinese nějaké štěstí. Tak, Hey Hey, to už jsme měli několikrát, Freeze máme podle mě poprvý, Meč už jsme měli, taky jsme měli, Abu podle mě poprvý máme, Goons, Beast in Mine, Gramatala, to už jsme taky měli, Cinderella a Fasilier jako rérko. A další legendárka, výborně, Uršula, tak s tím mám fakt radost, s Uršuly mám fakt radost, dobrá karta. A potom tady máme Uncommon Lefou. Lefou? Čte se to tak, snad jo. Tak, doufejme, že v dalším Mickey by mohla být aspoň taky ještě jedna legendárka, ale uvidíme. Tak, Hakuna Matata, to už jsme měli, Magic Broom, Sudden Chill, tady ten čertík prasečí, Fire the Cannons, kočička, Bella, taky už jsme měli Maximus, toho možná máme poprvý tohohle z toho zrovna, a rérko je tady Fishbone Quill, Maleficent, taky rérko, vlastně stejný statama, nebo stejná statama jako Lilo, a poslední, tady máme foilovou legendárku, je to legendárka, nějaká foilová legendárka tam je. Wow, Gantu. Foilová legenda Gantu. Hezky. To už máme po druhý. Takže máme dvě legendy, dvakrát Gantu. Tři legendy celkem, dvakrát z toho je Gantu, jednou je dokonce foilovej. Nebo už je to čtvrtá legenda, už zase nevím. Ale to je fajn, to je docela fajn. To je karta, která by mohla být trošku ta raritnější. Tak, Control Your Temper. Friends on the Other Side, to je karta, kterou máme poprvý. Mickey Mouse. Magic Golden Flower jsme měli, Skara tohle toho taky. Hooka už máme možná po třetí nebo po čtvrtý, Starky po druhý. Tak, asi tady musím trošku udělat místečko. Tak, Anna. Maui jako rare. Výborná karta na nějaké rychlé pročištění boardu. Potom tady máme Stitche jako legendárku, skvělý. A poslední je tady rareko. Máme tady nějaký rareko foilový a je to Steal from the Rich. Výborně, tak ty poslední balíčky jsou trošičku zajímavější, než byl ten úplně ten začátek. A uvidíme, třeba tam ještě něco nakonec v těch posledních dvou, v tomhletom a v tomhletom předposledním bude. Takže Sebastian, Tinkerbell,
tady nějaká zrada, Mufasa, Abu, Gunz, Fasilierova karta, Triton, You Have Forgotten Me a rérko je tady Maui, ale trošku jiný, než který jsme měli před chvilkou. A tady ten náhrdelník a poslední je tady super rare, foilový, super. Tak uvidíme, je to Marshmallow, foilový Marshmallow, to je fajn, to je fajn. Tak a poslední booster, enchanted kartu pravděpodobně nenajdeme, bohužel, ale jako ten drop těch legendárek vlastně nebyl zas až tak špatný, když to tak vezmeme. Tak, Timon, Tinkerbell, Peter Pan, Mickey Mouse, Peter Pan znovu, Tinkerbell, bože, co tohle, co to je, Peter Pan a Tinkerbell všechno. Tak, Lilo jako Uncommon, Moana jako Uncommon, Reflection, potom tady máme klasický rare, Cruella Devil a super rare, Teka a poslední karta foilová je klasický Common Aurora. Tak jo, tohleto bylo všech 24 boostrů z tohoto boostru boxu. Já jsem, ještě jsem vlastně ani neřekl, za kolik jsem tohleto kupoval, ta standardní cena prodejní by měla být podle mě nějakých kolem 3200 korun nebo něco takového, já jsem ho měl asi za 3,5, takže nic extra úplně hrozného, žádný přepal, takže prosím vás, úplně nekupujte ty boostry nebo ty booster boxy na tom eBay za těch 7000, 6000 korun, jako za mě je to fakt zbytečný. Podle mě to budete potom akorát litovat, protože nevěřím tomu, že by to bylo tak, že 1. září se všechno vykoupí a pak už nic dalšího z First Chapter nebude. Tomu se mi prostě věřit nechce. Ale samozřejmě je to čistě jenom na vás. Tak jo, pokud se vám video líbilo, budu rád za like, za odběr, případně když podpoříte deskárnu na Patreonu nebo členstvím na YouTube a budu se těšit zase u nějakého dalšího, ať už lorkaního nebo z nějaké jiné deskovky nebo deskoherního videa. Mějte se hezky, ahoj!